Takže já vás zdravím u dalšího videa z hry Hearts of Iron 4 z modu Road to 56, kde hrajeme za Čínu. Tenhle díl už bych chtěl finishnout ty Japonce, prostě už jsou celkem slabí, takže už bych je prostě zabil. A jo. A ještě jsem tady zapomněl v minulém díle udělat tady, změnit tady tu ekonomiku, že to udělám. Tak. A jo, jsem nemocný, takže možná to bude slyšet, jakože mám horší hlas, ale tak to nevadí, snad. A jo, jako fokus, tak udělám asi, jsme si vymazali tady ten špatný bonus. Já to udělám tohle. Tak, dobrý. Tak, to je další invaze normálně, ok. Jsem tam slabá teda jako. Dobře, jsou zase v prdeli Japonci, ok. Tady další pár na holení. No, vypadá to dobře zatím. Zkusíme, jestli už jsme dostatečně silní. No, ok. Bychom to možná i zvládli tady. Tak já to zkusím možná, dobře. Až se to trošku přeskupí teďka a jo, dobrý. Takže dáme další, tanky nemůžeme ještě, tak dáme tady konstrukci, proč ne? Že to zkusíme, jestli to funguje. Jo, to funguje. Takže úplně drtíme tady všechny, takže jako no, já to radši zruším a budu to dělat spíš jako manuálně, aby se tady nestala nějaká blbost zase. Tak, to je teda sem. No, další invaze. A děláme tohle. Tak. Zautočíme tady na tyhle ty. Tak. Tak a jsou v oblíčení hezký. Yes. Máme další research. A ten dáme také na rádia a nová zbraně bude se budou hodit. Máme další doktrínu, takže uděláme samozřejmě. Máme novou továrnu, takže bych tady zkusil dělat ty tanky možná. Musíme experimentovat trošku. A letadla. 5 továren dáme. Takže tady jsou prdeli Japonci. Nová letadla, takhle hezky. Stavěl bych zase nějaký továrny vojenský. Invaze. Oh, fuck. Máme nějaký nový divize, taky využijeme rovnou. What? Co je tohle? To nevím, co je, ale dobře, dáme pryč. Tak. Dal bych tady to nový, další fokus. No, kolik má ještě divizí ti Japonci? To by se nemoc, že? 8 a 16. To budou třeba tak 12 divizí, no to si myslím, že není problém. Yes. Tak máme zásobování, takže můžeme zase útočit, a už bych to asi rovnou celý spustil, asi proč ne? Tak. Co tady se děje všechno? Máme Mexiko je normálně v ose, WTF. Ok, zajímavé, zajímavé. V Německu je ve válce. Dobře.
kam, proč jsou teďka všichni v té ose, WTF? Co je tady to jako? Dobře, tady je občanská válka najednou, zajímavý. OK, Američani mi ještě něco poslat. Tak jsou tak hodní ti Američani normálně. Už je vlastně jeden konvoj. Máme jenom 2, jo. Tak oni už utíkají normálně. To ani náhodou. Oh, fuck. Dobře, naštěstí tady mám ty divize. Dáme tady tohle zatím. Tak, oni nemůžete útočit. Tak, vidíte do prdele. Tak, ještě kousek. Yes! A jsou obklíčení všichni. Let's go! Už je 1,72 jsme jich zabili a nám zabili ani ne 300 000, takže jako to je prostě dobrý, no. OK, tanky, OK, se jim hodně rádi zabijeme. Tak, jdeme tady dobít Koreu. Máme nové továrny. Tak do tanků samozřejmě. Tak. Yes, už kapitulovali. Co tady vlastně děje v Evropě třeba? To je Amerika. What the fuck? What the fuck? Amerika napadla Francii. A Polsko zatím jako žije. Jo, oni jsou fašisti, aha. Je takhle. Vojska máme ty paragány, nebo parašutisty. Budeme se potom sem dáme si parašutisty a jo, dobijeme tu Japonsku, ale jediný problém je, že oni mají víc letadel jak my, jo. Máme, ok, 213, to jsme ji nevěděl, že máme tolik letadel. Ježiš, invaze, jako fakt? Jako děláte další invazi? Takže, teďka nám tady nabízejí už mír. Tak já už jsem to předtím chtěl dát tady to, potom se tam stane občanská válka, takže dáme mír. Tak. Je to naše louska aspoň, ta Korea? Ne, prostě no. Come on now, dog. Come on, man. No, taky budeme muset ještě dobít tu Koreu, no. Dobře, zajímavý. Ale máme už skoro 100 továren aspoň. Takže, tady to dám pryč. Tak. A to je ta ekonomika tady. Takže dáme pryč ekonomiku zase. Dostavíme tady zase nějaký další věci. Takže infrastrukturu postavíme. Tady. Tak. Unify China. A na dobíjení, na sformování celé Číny, tak se podíváme až příští díl, protože už by to bylo moc dlouhý a jo. Třeba nemocný, já už si radši budu
Radši to na to, že máš budu zdravý, takže jo. Já se s vámi loučím. Můžete dát klidně like, jestli se vám video líbilo. Nebo třeba komentář. A jo. Já se s vámi loučím a čau.